Takže gratulujeme trase číslo 15. A já si dovolím říct, že tím se považujeme zakončený pátek 51. Stresky za Dobřené. Zopakujeme pár organizačních věcí. To je odjezd vlaků. Množství mailů, které nám docházejí. Trasa číslo 3 předvede po 10 letech opět poupata, takže teďko až skončí zakončení, tak trasa číslo 3 nastupuje poupaty. Oh, God.